Ahoj, lidé dobří, tak jak jinak, začneme cibulí. Často jsem se koukala na videa, když vaří babička. Ty videa jsem měla ráda, líbily se mi. A už je to delší dobu. Babička asi přestala. Tuším, točil to její vnuk. A fakt se mi to líbilo, ráda jsem se na to dívala. No, a jak říkám, delší dobu už jsem neviděla žádné nové video. Hodně delší dobu. A stejská se mi po babičce. Tak jsem si teda nakrájela cibulku. Tak si ji nahážu tady do hrnce. Připravila jsem si klobásku, tu si nakrájím na kolečka, ale je to na každém z vás, jestli si uděláte kolečka, kostičky, trojúhelníčky, každý rád něco jiného. Klobásku mám připravenou. Jdu krájet brambory. Jsem se lekla, Beníčku. A ty si chci udělat na menší kostičky, jestli se mi to povede. Uvidíme. Dala jsem si cibulku osmahnout. Už je zesklovatělá. Tak na tu cibulku přihodím naši pokrájenou klobásku. A taky trochu osmahnu.
Když jsem si klobásku jenom trošinku osmahla, přidám pepř, kmín, jednu, dvě lžičky sladké papriky, trochu soli, teď malinko podleju, vyklopím naše brambory. Přihodím pyramidku na vývar, zaleju vodou, přivedu k varu a povařím brambory do měka. Zas mi někdo schoval pokličku. Kdo to byl? Tak, uvařit brambory do měka. No, skoro měka. Nakonec do polévky přidám zelí. Druh zelí je na vás. Co kdo preferuje, to použije. Přidám vodu, tolik, kolik chci mít polévky. A zase přivedu k varu a povařím to zelí. Voda se nám poněkud vyvařila. Tady tenhle, tu pyramidku vyndám. Ta už tam nemá co dělat. Zároveň jsem ochutnala i zelí. Už je hotové. Tak se ukáž. No.
Tak teď už jenom zahostit. A bude hotovo. Shaker, mouka ve slané vodě, množství se řídí podle toho, kolik toho potřebujeme zahustit. Tohle je malá zavařovací sklenička, měla jsem asi tolikhle vody. A 3 lžíce vrchovaté mouky. V jednom videu jsem viděla, že po zahuštění ještě přidali trochu sladké papriky. Někdo říká, že to je špatně, že ta paprika potřebuje hned na začátku projít osmahnutím. No. A v tom videu, na které jsem koukala, zase říkali, že takhle na konci ta paprika tomu přidá lepší chuť. Tak já nevím. Proto jsem dala jenom malou žičku čajovou. Tohle dochucování už si musí
Řídit každý sám. Každý máme jinou chuť. Mouku ještě provařím, aby nebyla syrová, a máme hotovo. Tak, máme hotovo. Dáme si porcičku na talíř. No jasně, že jsem to pokecala. Tady máme porci naší zelňačky. Někdo si dá ještě zakysanku, někdo pečivo, já nic. Dobrou chuť!